Ohromná dávka energie, invence nápadů a smysl strhnout pro dobrou věc široké okolí. Tak by se ve stručnosti dal charakterizovat pan Marcel Kraus. Jeho záběr je veliký. Přestože pochází z Ostravska, tak na Hradecku, konkrétně v Roudničce, našel svůj domov, kde se svojí ženou Renatou vychovali dvě dcery. Vystudoval Vysokou školu ekonomickou v Praze a pracoval na generálním ředitelství oborového podniku Československé hudební nástroje. Později jako logistik v automobilovém průmyslu, kde řídil dodávky automobilů z výrobních závodů českým a slovenským prodejcům. Nikdy neodmítal žádnou práci ve prospěch ostatních. Odešel do předčasného důchodu a seniorský věk prožívá nebývale aktivně. Tak spouštěč už byl asi 2 roky před odchodem do důchodu, když jsem měl tolik zajímavých aktivit v Hradci Králové, že jsem požádal o předčasný důchod ve firmě. Po roce mě ho dali, takže jsem byl volný a teď jsem přemýšlel, co s volným časem. No a napadlo mě, že bych mohl dělat dobrovolníka. Neboť na rozdíl od jiných zaměstnání tam žádná konkurence nebyla. Napsal jsem několika tadyhle organizacím, že chci dělat dobrovolně bez nároku na odměnu a v čase, který mě bude vyhovovat. Takže jsem dělal ve fakultní nemocnici na onkologickém oddělení dobrovolníka, v domově u Biřičky a taky v noclehárně na letišti, v zimní noclehárně pro bezdomovce. Takže to byla první taková část a když jsem jednoho klienta z domova od Biřičky vodil do kavárničky pod Palmou v Harmonii 2, tak mě tam chytli členové výboru seniorského spolku, no a chtěli po mně, abych udělal jim předsedu. Rok jsem to odmítal, abych se rozkoukal, no a pak jsem to vzal jako další dobrovolnickou činnost bez nároku na odměnu. Od roku 2015 působil jako předseda Městské organizace Svazu důchodců České republiky. V roce 2020 založil spolu s dalšími členy výboru Spolek seniori Hradec Králové. Pod jeho vedením rozšiřovala Hradecká seniorská organizace svoji činnost o nové aktivity. Začala výuka angličtiny a němčiny. Vznikl oddíl cyklistiky, klub šachistů i hráčů petang. Pod jeho vedením se dělaly výstavy obrazů, byly navázány kontakty se seniory z Banské Bystrice, Olomouce a Vroclavy. Většina z těchto aktivit přetrvala dodnes. Po získání nových prostor v Mánesově ulici začala čtvrteční posezení s kulturním programem. Často za účasti žáků základních uměleckých škol. Zaprvé musím poděkovat všem spolupracovníkům, kteří si perfektně dělají své věci. Takže starají se o kulturu, o zájezdy, a o sport a tak dále. Takže já jsem měl více času koukat se, co se dělá jinak. Co dělá kolega ve Frýdku Místku, co dělají v Olomouci a tak dále. A přinášel jsem nové věci. Třeba setkávání jubilantů z jiných měst jsme zavedli do Hradce Králové. Dále jsme do Hradce Králové zavedli malá kulturní posezení, která jsme dělávali kdysi ve Vonkově ulici. No a několik dalších věcí. Mám takové dlouhé seznamy, co byly nové věci a které se dodnes drží tady v Hradci Králové. Spolek seniori Hradec Králové do svých projektů, jako například úklidových brigád, zapojuje žáky základních škol. V letech 2022 až 2023 byl seniorský spolek dokonce účastníkem Polsko-České akademie aktivních seniorů v rámci mezinárodního programu Erasmus+. Nesmazatelnou stopu má Marcel Kraus i v Roudničce, kde se sousedy pořádá nespočet zajímavých akcí a pomyslně tak tmelí sousedské vztahy. Ve všech jeho aktivitách mu pomáhá manželka. Všechny jeho nápady vlastně konzultuje se mnou. Já jsem takový ten oponent, kdy to vždycky většinou zavrhnu nebo řeknu ty negativa, aby zase on měl o čem přemýšlet. Takže asi takhle. Ani nelehké období, kdy Marcela Krause potkalo vážné onemocnění, ho nezastavilo, nezlomilo, pracuje dál a onemocnění se snaží brát s nadhledem. Stále je hnacím motorem pro své okolí, i když některé funkce už předal mladším. No jak bych to řekl, práce léčí. To už vím velmi dávno a zjistil jsem, že když mám tady nějaké bolesti na žaludku a vevnitř,
a nesu nějaký kbelík nebo pracuju, tak mě to přestane bolet. Fyzicky bolest necítím, když pracuju. Dává mě práce zapomenout na bolest, ta fyzická práce. A když vymýšlím nové věci pro seniorský spolek, tak maká hlava a přestávám přemýšlet, jak dlouho tady ještě budu. Jako, jo? Takže a tohle mě stačí. Motto, které provází Marcela Krause po celý život, zní, kde je vůle, tam je i cesta. A také Kampelíkovo, co jednomu nemožno, všem dohromady snadno.